Zdarec lidi, ráda zase vidím a chtěl vás přivítat u nového dílu ze hry Stand of 2. Neříkám mobilní ochutnávky, protože tady tu hru už jsem v minulosti natáčel. Každopádně odkaz vám se dávat rozhodně dávat nebudu, protože to už bylo díl a ta kvalita určitě byla strašná a no, prostě úplně celkově špatně. Takže se to pokusím dneska napravit. Každopádně tady tu hru jste strašně moc chtěli. Já vlastně dneska teď 2 dny nevyšlo video, je to z toho důvodu, že jsem se stěhoval, protože začala fotbalová sezóna, takže jsem se musel přestěhovat blíže k Sokolovunák. A pročítal jsem už teď direct, protože na Instagramu, protože teď byly vlastně svátky, dovolená a všechno, neměl jsem na to moc čas, takže teď jsem se tam koukal a i dokonce tam, nejenom pod videama v komentářích jste Stand of 2 chtěli, ale dokonce i na Instagramu jste psali, kdy už vlastně bude, že jsem to nemohl odkládat. Stáhnul jsem si hru, zahrál jsem pár her a dneska podle mě tady přibyla nová aktualizace, na kterou my se dneska podíváme a zaměříme. Každopádně ještě k tomu Instagramu, mám nový osobní Instagram, hodně lidí mi ještě dává follow na ten starší, já vím, že to teď opakuju hodněkrát, ale chtěl bych ten starší Instagram tak trošku už přenést na ten novější, takže pokud máte nějakou smysluplnou otázku, tak dole v popisku videa vám nechám odkaz na můj Instagram, je to klasicky Jan Mejdr, jak to slyšíte, nebo jak to vyslovuju, takže můžete si mě tam vyhledat a pokud máte nějakou smysluplnou otázku, napište mi do direktu a já to opravdu teď třídím a odpovídám na ty otázky, takže pokud máte smysluplnou otázku, tak je velká šance, že vám odpovím a samozřejmě budu tam rád za follow. Nebudu to prodlužovat, už jsem to prodlužoval až. Pojďme se na to vrhnout. Máme tady totiž nový mod a to je Santa Claus Event Mod. My si ho spustíme, já už jsem ho hrál za kamerou. Musím se přiznat, že se mi moc nelíbí, ale v rámci toho, že tady ukazují nějaký novinky, co se tady stalo a takhle, tak by bylo asi dobrý si ho zahrát. Novinky od minula. Přibyla tady jedna podle mě nová mapa, každopádně tady ta klasická, která je teď hozená teda do nějakého vánočního toho. Máme k tomu i hezkou muziku v pozadí, tak tady ta mapa se nějak nezměnila, protože tu si pamatuju i z minula. Hrál jsem tady vlastně, je tady podle mě jeden nový mod, který tady minule nebyl, a to je vlastně, jak se vám střídají ty zbraně. Něco podobného jsme natáčeli v Critical Ops, že vždycky, když někoho zabijete, nebo určitý počet lidí, když zabijete, tak se vám upgrade zbraň. A myslím, že těch levelů je 16, takže tady ten event se mi strašně moc líbí a pokud se vám video líbí, pokud zanecháte like a komentář, tak vůbec bych se nebál natočit další díl, ale a tam bychom si ten mod zkusili. Každopádně, pojďme se vrhnout tady na to, když nahoře se podíváte, tak někdo z nás dostal čepičku a ten, kdo dostal čepičku, tak je terorista a má sněhový koule ve formě granátu, který kolem sebe rozhazuje, takže tamhle vidím, že už něco bouchá, takže podle mě tam bude. Vy až ho zabijete, protože on má samozřejmě trošku víc životu, takže vy až ho zabijete, tak to zase vybere někoho jinýho. Doprčíc, už jde po mně. Pryč, pryč, au. Au, au, au. Tak to zase vybere někoho jinýho a takhle to je vlastně pořád dokola. Já jsem, i když tak nahoře, já jsem ten ninja, kdyby vás to zajímalo. Jak mám 20 bodů. Mám 20 bodíků, teď to zase vybere někoho jinýho. A já to samozřejmě nejsem. Doufám, že tenhle díl to budu, protože minule jsem si zkoušel hru za kamerou a nebyl jsem to. Oh, takhle se zádu mě zabil? Kde pak ho máme? Já ho nevidím. Počkej, počkej, počkej. Tady je nějak nás moc. To bude někde tady, ne? Ty tam už má někdo 112, dělá si srandu. Tady někde? Tak já jsem asi totálně slepej. Oh, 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 viděl jsem ho, on je tam nahoře lidi. Já mám pocit, že hodně lidí ještě tenhle mod nechápe. Počkej, počkej, vánoční čepička. Oh, já jí mám lidi. Vypadni, umři, umři, super. Tady to není špatný, tady to není špatný, jo, tak vy to musíte sebrat, ono to nevybírá, aha. Každopádně já mám pocit, že hodně lidí ještě tady ten mod nechápe. A ani se jim nedivím. No, ani se jim nedivím, ono jako chvilku to chce asi, než to pochopíte, ale opravdu, ty, tady jsou hned dva, ale opravdu to není složitý a tohle mě baví. Tohle mě baví, ono je to zabíjí na dva, jsem zjistil. LOL, to je dobrý spot tady to. Ne, umři. Umři. Ale už mám 160. Ty, docela je průser, že si můžu dávat sám hity. Jo, umři. Ještě by to chtělo, ještě by to chtělo, už budu končit, už nemám moc životu. Už nemám moc životu. Ještě kousek, pojď. Ještě to musí vyžímat 400 životů. Oni mě ale pořád nezabíjej.
Těch koulí mám nekonečno, jak teda vidíte vpravo. Mám tam i nějakou sněhovou, to je pruser. Já vím, že hrajou na sraba lidi, ale mě tady to baví. Mě tady to baví a nebojte, já to. Máme tady ještě 7 minut, tak počkej, tak jdeme do toho, v rámci tady toho dílu. Bylo to ode mě trošku hloupý, ale v rámci toho, tady toho dílu jsem to musel trošku vyzkoušet. Tak, kdo mi čepičku sebral, tamhle je týpek. Hele, a týpek asi razí stejnou taktiku jako já, ale... že já jim to ukazoval do prčic. Že já jim tu taktiku ukazoval. Nemůžu ho sejmnout nějak tady odsud, jako my když tam chodit nebudeme, tak nikdo nebude získávat body, že jo? Ale počkej, on už odešel. On už odešel, týpek. Tady jde. Tady mi to ukazuje čepičku, tady je. Ne, minus 10, já jsem sundal svýho, já jsem vemeno. Lol, můj aim. Tady trošku selhává mu i můj aim. Super. Ty, to je špatný, že ona, ta čepice spadne tam a zase tam někdo proto jde. Takže tam je zase někdo další. Dobrý, ale mám 300. Sakra, jak jste mohli v pozadí, jo, zase tam je. Jak jste mohli v pozadí slyšet toho Santu, to bylo docela vtipný. Kámo. Máš minus 10 bodů, ty jelito, a já jsem sniper. Ono to dává náhodně, to taky není špatný, že to vždycky ty zbraně vymění. To si myslím, že taky není špatný, že pořád nehrajete s tou stejnou. Ale za sniperku úplně nevím, jestli se mi chce hrát. Zvlášť když... dobrej. Zvlášť když můj aim není úplně v topu. Ty kráso. A už utíká. Super. Já jsem si... lol. Ne, doprčíc! Já jsem dvakrát sundal svýho a předtím jsem zabil i jeho. To je těžký, když se mi tam pletou a když to dává jedničky. Dobrý, teď to má někdo slabej. Ty, tamhle už má někdo 163, to bych chtěl, abych to zase získal já. A hlavně nedělat mínusy. Kámo. Jako nedávám ti to za zlý, mně se to taky stalo. Brokovnice. Au. Ne. Ty, jak jsem na začátku říkal, že mě ten mod moc nebaví, tak mě to docela chytlo teď. Tak musím říct, že mě to docela chytlo. Kde jsi? Tamhle. Ty, nesmíme chodit takhle blízko k sobě. 150 do prčic, teď to má zase tady ten. Já nechci, aby mě předehnal. Já to chci vyhrát do prčic. Merry Christmas, to už bohužel bylo. To bych ještě chtělo... Au. Dobrý, ale teď to má někdo slavej. Ale ještě by to chtělo zjistit, ty životy, to je tamhle, to jak má ta čepička, jak vidíte vlevo. Tak to je kolik má ještě životů? No, dle mého to tak není. Ne, kamo, nech mě. 20. Já jsem někoho plus 20, aspoň něco, ale teď jsem dlouho na bodě mrazu a teď mám zase vypo. To nechci. Každopádně ta grafika se ohromně zlepšila. Já si pamatuju, že pokud jsem tady ten díl předtím natáčel, tak jsem ho pojmenovával podle mě CSGO na mobil. A pořád si zatím stojím, že to je prostě takový CSGO. A... kde je týpek? Tady je. Tyjo, teď jsem ho dal ale dobře. Teď jsem ho dal hodně dobře. On už má 280. Teď musím dostat. Yes. Super. Tady je hodně důležitý. Hodně důležitý. Lidi, teď trošku tryhardím, já se omlouvám. Zase na moje místečko. Já nemám ani čas tady tu hru pořádně ještě zhodnotit, jo. Hlavně se pořádně hejbat. Tamhle ten vzadu, ten jako tam skočí co? Dvě
dvě minuty, já si myslím, že to mám v kapse. Takže trošku půjdeme do terénu. Já se tady zabijím sám, podle mě. Dobrý, já si myslím, že to mám v klidu. Když to teď nesebere, jo, sebral to někdo slaboučkej. Já si myslím, že bych to mohl vyhrát. A tamto vlevo jsou opravdu životy, podle mýho. Protože předtím, než jsem získal toho kulicha, tak jsem měl úplně malinko, proto jsem do něj šel tak trošku... Trošku... jsem ho opravdu pušoval. Takže podle mě je to opravdu tak. K těm novinkám, nebo ještě co mě zamrzelo, tak vlastně pokud sledujete nějak i mobilní hry, teda počítačové hry, mobilní samozřejmě pokud sledujete, tak sledujete, ale pokud sledujete počítačové hry, tak vlastně i CSGO má jakýsi, kdo to sebere? Dobrý Němec, dobrý. Tak má jakýsi, neříkal bych tomu úplně Battle Royale, ale něco na ten způsob tam má. A já vlastně, když jsem stavoval tady tu hru, tak přece jenom pokud teď máte nějakou akční hru a nemá Battle Royale, tak je to podle mýho mínus, protože Battle Royale opravdu rokem 2018 prostě vládl a myslím si, že 2019 tomu nebude jinak, protože proč tam nikdo nechodíte? To je tak jako hezký, že jsem zakempil. A když nás tam vlítne, no vlastně ono to nepomůže. Myslím si, že 2019 opět bude ve stylu Battle Royale her a vlastně Call of Duty, který se povedlo, Black Opsy nový, který se povedly na konzole i na počítač, tak si myslím, že tomu právě tady z toho důvodu bude i rok 2019, bude populární i Battle Royale tady v tom roce, takže mě docela mrzí, že tenhle mod tady není, no, že tady místo toho je teda tady ten New Year mod, ale jako tam ten Battle Royale bych tady taky nějakým způsobem uvítal, takže uvidíme jak v budoucnu, protože podle mě pokud máte akční hru, která nějak tak vyjde a je dobrá, tak by tenhle mod rozhodně už měla mít, protože podle mě je to taková trošku jako povinnost, jo, Battle Royale, protože přece jenom, teď si vzpomeňme, Battle Royale a Battle Pass, to jsou věci, které podle mě musí mít opravdu každá akční hra, která bude tady v tom roce vycházet, takže jo. To je můj názor, tohle mi tady docela chybí. Každopádně přidali tady i klany, takže možná bych další díl, pokud by tady byly dobrý ohlasy, tak bych to dal s klanem a my jsme vyhráli. To jsem strašně moc rád. Založil bych tady klan a dali bychom určitě nějakou hru, třeba i ten Defuse, že bychom u toho, nevím jak je to tady s voice chatem, jestli tady něco takového je, ale že bychom i prostřednictvím toho, když tak komunikovali. Ale to by mohlo být fajn, to by rozhodně mohlo být fajn. Klan ještě teda nejde. Klan ještě tady vidíme teda, že je ještě v jakýmsi stavu, že to zatím ještě není. Tady máme nějaký český, tohle, marketplace. Já si myslím, že pro dnešek to stačí. Já bych v dalším díle chtěl zkusit ještě ten Arms Race. A potom, když tak teda bychom dali ten klan, jestli by se do té doby teda nějak opravil. Nebo jestli by byl spuštěný a byl by funkční. Každopádně pro dnešek je to všechno. Doufám, že vás tady to video uspokojilo. Pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to strašně moc rád. A jak říkám, pokud tady budou super ohlasy, pokud to nazdílíte, když tak zanechte nějaký komentář, tak natočím, jako ono, já bych chtěl natočit i ten Arms, protože mě ten mod mega moc baví. Takže další video nejspíš vyjde, ano, ale pak uvidíme, jak s těma klanama. Instagram, jak jsem říkal, máte v popisku videa, budu moc rád za follow. To je pro dnešek všechno, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí a uvidíme se příště u dalšího dílu ze Stand Off, který říkám asi na 90% vyjde, protože já věřím tomu, že ty ohlasy tady budou super. Děkuju vám za pozornost a uvidíme se příště. Tak ahoj.